a odstartováno bylo v pořádku. Nic neulito. Koš nasazen, jde na Voria. To vypadá na dobrý útok. A Voria na dobrý. A do vpředu. To snad není možný. Zastavíme do toho vaše levý straně. Zastavíme, dorazíme proudnici. To snad není možný. Pomalu přidávat plyn, pomalu. To je Lončo. A se stříkneme. Výborně.